Já to obdivuju už jenom organizačně, jako. Je to neskutečný, jo, opravdu. Jenom to, já to taky... A teďko to se řekne, tebe zabijeme tam za altánem, nebo jak to je? No, na těchto bitvách oni mají, oni, to jsou jednotky opravdu, které i cvičejí si spolu. No, já vím. Tak jako, takže oni de facto vědí, co mají dělat. A zhruba předtím udělají nějaký briefing, řeknou si, co, no, jak, kde, odkud, kdo půjde, mají svý velitele ty jednotky, ty velitele to vědí. Vědí, jo, tak. No, a tak je. Čili ono to má bitvy. Základ stejný. Má to v podstatě stejný základ, akorát se nemordujou. Nemordujou na a když opravdu, tak se to zakamufluje. A to, ale, a počkej, ty obyš řídíš Bílou horu a Slavkov taky. Bílou horu uvádím, jako moderuju. Moderuješ. Slavkov, tam jsem pozvaný, tam jezdím na koni jako jezdec. Je, jako jezdec a ještě v Chlumci u Ústí nad Labem dělám letadle. Filipa Schwarzenberga. Jak porážím Francouze. Tak ty máš narvaný kalendář vítězstvíma. No, narvaný, no. I porážkama, ale. Ale no. I porážkama, no. U Hradce Králový bitva, to mimochodem je neskutečný zážitek pro mě byl, 150. výročí bitvy u Hradce Králový. Já jsem byl pozván, dělal jsem knížete Windischgrätze. Aha. A bylo tam 35 000 diváků. Já vím. Lidi milujou. Já jsem si přijel k narokovým koncertu. No. Teď jsme tam jezdili, hořeli tam, mlejn tam hořel a asi 15 děl tam střílelo. No masakr. Ne, tak já myslím, že Češi milujou války v míru. Ano, to je přesně. Ale to je v podstatě, já si myslím, že to je dobře, protože my se na tom vybijeme. Ano, vyžijeme, vybijeme, vyhrajeme. Si, vyhrajeme nebo prohrajeme. Ale je to snesitelný, pak to se to skončí, trošku oslaví, ne? No, ano, oslaví se to, popovídáme si, oni, já většinou jedu hrát teda večer. Ale oni si to tam užívají, kluci opravdu mají tam i ležení, stany, všechno. Stany, všechno. Je a prosím tě, co tomu říká tomu tvýmu životnímu stylu, který si tak trošku indoktrinoval? I Janě Bouškový, tvojí ženě? No. Aby možná mohla dostat nějaký vyznamenání. Mohla. Ale ona o něj nestojí. Nestojí. Ona to stojí, to říkáš ty, jo? Mm. A já teda jako musím říct, že je velmi tolerantní, trpělivá, někdy trpí. No to věřím. A jestli někoho týrám, tak je to ona. Jo. Tímhletím. Daj si pozor na to, co říkáš dneska. No ne, tak ale je to samozřejmě, to je ohromný nápor na to pochopení pro tu tvojí vášeň, protože ona byla normální člověk, že jo, a no, přijde k této vášni, která je... A nejhorší je, že ono se to jako stupňovalo. Jo, přibývalo to. Začalo to tím tenisem, pak střílení, pak já nevím, pak koně, pak statek, pak kopita, semináře, vyškolování, konference... Napilo. A zbraně už teď neděláš? Hony. Hony, no to vím, že ale jako na koních. Na koních, no, no. Takže je toho fakt hodně, no. A zbraně už teď neděláš? Občas jdu vystřelit ještě. Jo. Ale ty jsi to vždycky taky, ty jsi mě ukazoval nějaký bambitky španělský, nebo co to bylo? Ty jsi mě vždycky dát ty historický zbraně. Taky, no. A máš jako tu sbírku, nebo co? Něco mám, ale historický mám asi jednu bambitku nějakou, jo. Ale to už víceméně. No já pamatuju, jak jsem to popisoval, tak vážně by, a že já nevím, jakou má historii, a že tahle ta pistol a támhle ta. A bylo vidět, že ti hoří hlava těm. Jo, já my hrajem leta hru krásnou Blbec k večeři. Ano. Já tam hraju toho pána, který si ty blbce zve a baví se tím, jak oni prostě zaníceně mluví o nějakém svým tématu. No. Tak já si kolikrát v životě připadám jako tenhle pozvaný blbec, který fakt zaníceně dokáže vyprávět hodiny a hodiny o koních, o zbraní. No ale o těch koních, to vím, že si dělali semináře nějaký. Dělám bylo... pořád. Jo, a to jsou o čem? Ale nevedu to, vedou to většinu jiný lidi, já jo. Bych na to bych fakt nedal už. Jo, že to organizuješ, ano, ale nejseš ano, ten, ano. Co, jako to tam. Jsem předáš. Tam, jsem u toho, ale nemůžu to přednášet. No a jak ty jsi na to přišel, na tohleto, že budeš ty koně? Pedikérem. Co? Pedikérem, že budu. Ne pedikérem, ty koně, že budeš prostě chovat takhle. Nebo co tě k tomu vedlo, že jo? Tak právě to mě vedlo, mě k tomu přivedly zdravotní potíže mých koní. Aha. Dvou konkrétně. Aha. Protože jsem měl tenkrát kovaný koně, ano. Ustájený koně v boxech. No a začaly mít problémy. Jo. A nikdo mi s tím nepomohl. Mhm. Krát.
Jako prostě zrentgenovali, řekli, no to je špatný, to je, na tom koni už nebude moc jezdit. A to byl čtyřletý kůň, že jo, mladý, který se mi narodil. Já jsem byl jako v podstatě hodně z toho špatný, protože jako finanční nouzí jsem nějak zásadně netrpěl, abych mu zaplatil nejlepší péči. Ale marně. Nebylo co. Nebylo co, komu, že jak. Aha. No a dostala se mi do ruky knížka, někdo mi ji strčil, přečti si to. Aha. Život se zdravými kopyty se to jmenovalo. Jak jsem si to přečet, spadla mi brada, protože jsem se dočet, to, jako co je kůň za zvíře, co potřebuje k životu, aby byl zdravý. A viděl jsem, že to jsem nesplňoval. No. Aha. Tak jsem řekl stop, střih, všechny koně na louku, ven, na celý rok, sundat podkovy. Aha. A teďka ale se ty kopyta musí ošetřovat nějak. Kvůli tomu, že? Upečovávat. No, ale to jste neuměl, tak jsem sehnal člověka, který to podle tohohle způsobu uměl. No a pak jsem pochopil, že se to musím stejně naučit sám. Tak jsem se zúčastnil vyškolování. Mě paní doktorka Štraserová, německá veterinářka, která vlastně to zesystematizovala tenhle způsob péče o kopyta a o celého koně tím pádem. Takže jsem začal budovat prostory pro ty koně, učil jsem se to strouhat, začal jsem to strouhat. No a... Prosím tě, máš někdy pocit, že ty koně jsou ti vděčný? Jako, že třeba stojí a řekne, Chvílema jsem měl, ale koně neznají vděčnost. Neznají. Ale ve chvíli, kdy jsem jim dal tu volnost, tak ta vděčnost je v tom, že oni ti neutečou, oni přestanou od tebe utíkat. Jo. Oni se vlastně vracejí. A je to s nima daleko jednodušší. Oni před tebou neutíkají. Jo, nemají žádný stres. Kůň, který má stres, který má problém, tak má tendenci utéct od toho problému. Jo. Já jsem stejný. Já taky, no. Prosím tě, to mě řekni, to mě zajímalo. No, taky tam máš takovou boudičku pěknou pod tím stolem. Ne, o tý ona neví, ona chce oporu, no, neboj se, to ví, že jsem tady taky, no. Podívej, ke mně jdou takhle všechny zvířata a ženy taky, to je stejné. Ale na druhou stranu jsem si říkal, že když seš u těch koní, takže s tím máš nějakou zkušenost. Koňská mast, já nevím, co všecko je. No, koňská mast. No a já na to nepoužívám. Koňskou mast, jo. Jo. Ale tu já jsem taky někdy používal, jo. Koňskou mast. Na co? Na koně. No, na koleno. Na klouby, na koleno, nebo tak. No, no, a to pomůže jako? No, jako zahřeje to, pomůže to, no. Pomůže to. Prokrví to. Prokrví to. To prokrvení je důležitý, no. Ale prosím tě, jak je to dneska z hlediska ekologie, když seš takhle na venkově a máš tam zvířata, tak tam můžou být ohromný předpisy nebo co? Jako ohromný nejsou, no, ono v tom biozemědělství takzvaně jsou nějaký výrazný omezení. No, tak, no, takový, to, že to jako, aby ty koně nechodili nebo ne, něco. To ne, ale můžou se hnojit jenom v noci. Aby to nikdo neviděl, jako. Jo. Tak to není jako ekologické. Dělám legraci, ale my hnojíme samozřejmě jenom louky, my žádný plodiny jiný nepěstujeme, takže louky hnojíme jako fermentovaným koňským hnojem. Ne, no tak to jsem chtěl říct, vy máte hnoj, ne? Ano, máme. Byste ho mohli prodávat? Teoreticky mohli, no. Ale zase, když to dáváme na ty louky, tak ono to spotřebujeme, no, nakonec. No ne, a počkej, tak když jste měl poslední teda? 19. prosince. Jo, tak vy máte čerstvý kusy. No, a to byla taková smůla, to byl den, hele, my jsme měli odletět na Vánoce na Madeiru, přijeli jsme na letiště v Norimberku, seděli jsme odbavený a najednou canceled, že nám zrušili let. Tak jsme rychle s dcerkou Majdou začali nakupovat letenky, sehnali jsme na ráno z Mnichova, no a jedeme po dálnici z Norimberka do Mnichova a teď tam pneumatika. Tak jsem jí jako objel, no a pak tam byla druhá. A tu jsem neobjel. Ne. No, za mnou řetězová bouračka a čekali jsme asi do jedné na odtahovou službu. Já mám ještě miminko, že jo, jeden. Já vím, máte malý dítě. No. A ty ta odtahovka nám řekla, že vezme jenom jednoho člověka, a to mě. Jo, a že tam jako tu rodinu nechám. Tak jsme se nějak domluvili, auto jsme tak odtrhali a tak trošku ilegálně jsme dojeli do toho Mnichova ke známým a pak jsme dorazili na to letiště. No a řekli nám, že ta společnost, která nám prodala ty letenky, tak nezablokovala sedačky. Jo, čili tak letět jsme můžete, ale sedět ne. No, ne, my jsme vůbec neletěli, jsme se vrátili domů a
to měl být velký vánoční dárek, no, kamaréra, no. Takže jsme řešili vánoční stromeček tak, že jsme si půjčili v Tesku vozík a dovezli jsme 23. prosince stromeček a jako ten čtvrtý. Pobyli jste doma takhle, no. Ale vy jste říkal do pneumatiky, tak to jste tak jako uvíznul jenom, ne? No ve 130 kilometrech jako do pneumatiky. To, a to byla velká pneumatika? To byla od nákladňáku. No, no, od nákladňáku. Jenomže oni nevědí, komu patří. No, tak to je celkem jedno, ne? Není. Ne. Protože na tom závisí to pojištění. Jo, takhle. Hmm. Takže jsem dneska jel vlakem. No ne, ale... Hodně. Ale... jako s tím autem je to něco, s čím nejste tak úplně zžitej, teda, když to máte 46 těch bouraček. Hele, já jsem nikdy nechtěl řídit auto. Nechtěl? Ne, já jsem byl donucený civilizací. Jo. No, a vlastně se mně to moc nelíbí. Já jako radši tu přírodu. Ne, to chápu, a vodu. Pro nás jako pro společnost by bylo lepší vám platit taxíky možná, nebo... Protože pro nás je vlastně by bylo v obou straně výhodný, že bychom vám zajistili dopravu vždycky. Když já nosím smůlu v tom, jo. Tom no. Jako, protože to je jako, ono to má svůj půvab, ale zároveň svoje velký úskalí, že jo. Nepopsatelný. Bitva s byrokrací, že jo. Ta je dobrá. No, ale na druhou stranu lidi vidějí, co děláte, vidějí hned, nebo rychle relativně, když to není byrokratické. No tak z těch byrokratických věcí zlepšilo se to trošku? Já nevím. Já, protože... jako my jsme tam měli takový jako... Já jsem koukal, jak na vás chtěli, abyste vrátili... 40 halířů. 40 halířů. Hele, ale to je takový, že oni zatkli jednoho hejtmana. Ano. S nějakou taškou, bylo jako spousta... Asi ráta, myslíte. Tam bylo to víno. Ano. A začali kontrolovat všechny projekty, jako jestli se tam něco nedělo. Nedělo. A u nás přišli na to, že u projektu, který skončil někdy v roce 2010 a byl něco okolo milionu korun, tak nám nevyplatili omylem 40 halířů. Mm-hmm. Teď nám to poslali doporučeným dopisem za 16 korun. Jo, že... Nám těch 40 háků chtěli poslat, ale že se jim to vrátilo, že jako ten účet už neexistuje. Jo, ten účet. Protože ten projekt skončil, jako před, to bylo v roce 2013, a že teda jako nutně chtějí, jako aby jsme ten účet zřídili. Aby tak to jsme měli... jim doporučeným dopisem za 16 korun odpověděli po 2 hodinách nějakých debat úředníků, jako ta jejich mzda taky ano. Něco stojí, že to nejde, že nám to ta banka nepovolí. A oni jak to, zase doporučeně. Takže my jsme jako zdeklarovali z té banky, jako, že to fakt jako nejde. Ne. A pak jsme museli udělat nějaké usnesení rady těsně před Vánocema, protože nám přišla hrozba. Že přijdeme o 1 000 000 korun jako z důvodu neplnění těch dotačních povinností, že nám nemají jak vyplatit těch 40 háků. No, prostě, hele, já když jsem to počítal, tak ty náklady jako byly fakt jako v řádech 10 000 korun kvůli 40 halířů. No ne, a jak to dopadlo? Dobře. Jo? Přišly ty prachy? Prachy přišly. Ne, tak... Ale tohle je hrozná věc, protože ono to často znemožní spoustu projektů nebo věcí. Lidi to otráví, rezignují na to, že a tak dále, někdy prospěšných a tak dále. A druhá věc je, někdy je potřeba ty věci udělat rychle, ne? Jako v rámci obce nebo... A tak ono záleží. Území. Některé projekty trvají 9 let, no, některé trvají jako třeba 30 dnů. No. Je to potřeba udělat rychle. A my jsme, jako zase jiná byrokracie, jsme připravovali jako dlouhý měsíce, možná jako 2-3 roky projekt opravy jedné ulice. A teďka vy musíte mít souhlasy, protože ta ulice nepatří jako městu. Ano, já vím. Tam může být kousek prostě někoho. Někoho. A teď vám ten člověk dá souhlas a pak si umře. No tak normálně, to je skandální. No a teď oni nás vyzvali, abychom doplnili ten souhlas ještě o nějaký jiný prohlášení. No a neměli jsme toho člověka, tak, že jo? No. No tak jsme přišli o projekt za 30 milionů. Opravdu? No, protože jsme nestihli ty termíny. A... To je hrozný. A to je hrozný, ne? No jo, jasně, ale tak musíte skákat, to město se musí rozvíjet, abyste se dostal do knížky. Jo, no a proč jste odešel teda? Už jste toho měl dost? Hele,
už jsem byl takový unavený. Spirále a já jsem tam v té politice hledal možná něco, co by se v politice nemělo jako hledat. Aha. Jsem hledal jako přátelství, kamarádství. No tak to tam ne. Jako pár jako dobrých lidí tam člověk potká, jo, to ale určitě, no. Jako časem odpadnou. No za prvé a za druhý, politika není prostředí na to, aby tam člověk hledal přátelství. A proč ne? No to je z principu daný, protože jde o moc. No a co když jde o to spravovat ty věci veřejní? Takový jako po antickém. Já vím, ale tak to je stejný. Podívejte, jak dlouho je náboženství a k čemu vede. Jsou lidi lepší? Některý jo. Jo, který? Máte seznam? Protože to je tisíce let, všichni křesťani, muslimové, židi, všichni náboženství, pámbu to ne. Stejně, pak jsou války, kvůli čemu často, kvůli náboženství. No tak politika by bez šance. Ale to jsou prostě jako jednotlivci, já si myslím, no že to desatero jako funguje. Tak snaha by měla být. Že jo. Snaha. Prosím vás, já hledám to dobrý v těch lidech. No to hledejte, aspoň máte zábavu na celý život, ale já vám neříkám, že lidi jsou zlí. Já vám říkám, že politika není na to si tam realizovat tyhle idealistické projekty o pozvednutí lidstva. Hm? To je můj názor teda, no. Já mám jiný trošku, no, já vím, že jo. Ale jsem toho nechal, takže. Jo, no ale tak to jste to dělal 10 let nebo no? No ne, to jsem nevěděl, já jezdím občas okolo, tu tam budu muset zajet dovnitř a prohlídnout si to. Jeďte ale pomalu. No, já vám chci říct, přes Říčany rychle se nedá jet už asi 30 let, jo. Tam se jede opravdu prohlídkovým tempem. Proto se jim vyhejbám, protože tam je to zarvaný. Jo, ale jsou tam takový místa, kde vás to donutí jet zpomalu. A kde byste chtěl jako dupnout, jsou ne, tam ty je radary. Bacha majzla na ně. Ale tam radary nejsou potřeba, je to zarvaný, že se to jede krokem. Jak divě. No. Jako v noci, že se dá jet, jo. No v noci možná, ale ve dne určitě ne. Já když jsem dostal řidičák, tak v noci se smělo i v obcích jezdit neomezenou rychlost. Ano, to vy, no. To vy. Ano, jo. No. No, což bylo pro opilce krajně nebezpečné. No. Ale ne, tak přes Říčany, když jedete přes den, tak jedete krokem. Jo. A od Říčan až do Prahy. To je jenom pro fanoušky jako. Co musíte si znát ještě, trasy. Krokem. Já vím, to říkali někteří, mě říkali, že znají trasy a říkali, teď už je znají všichni. Je to tam zarvaný taky, ale tak to se nájde dělat, no za to tak trochu nikdo nemůže, že jo. Že by se to vedlo po polích nebo co. No to já taky, ale jsou lidi, co mají přírodu rád. A chráním jí. Jo, no to já taky chráním, jako pokud je potřeba. No. To je jako, že bych se vrhl do přírody, jenom taky chránit to nedělám, ale když je potřeba, nebo beru na ní ohled, aby jsme ji neničili, no. A to jste v Říčanech taky dodržovali? No jasně, já jsem sázel stromy, jako dívej. Třeba. To se dělá, protože se to fotí a dává se to do novin. No, pak se ten strom převeze a vyfotí se to jinde. Ale já jsem, ne, já jsem sázel i jako, tak jako po tajmu, nebo jsem po večerech nosil zrní ptáčkům. Jako počkejte, tak to už je na hranici trošku. Vy jste tajně v noci sázel stromy? V noci stromy ne, jako bez pozornosti objektivů, jo, ale prostě o víkendu. No takhle, jako byste se v noci vypravil se stromkem v ruce? Že ho někde zasadíte, jako? A jo, taky tam jeden jo? Takový případ byl. No. Jste měl doma předsíň, až to na vás přijde, takže ho vezmete. Já jsem, když jsme dělali cyklostezku v Říčanech, tak se mě tam nějak nelíbily nějaký výsadby, tak jsem tam po tajmu něco vysazoval. Vrbičky u potoka jsem tam dával. A bez povolení? Bez povolení. Jo. A prosím vás, ty cyklostezky, máte to tam dobře zorganizovaný? Naprosto, jo. Naprosto, no. My tady v Praze, to byste mě mohli vysvětlit, máme cyklostezku, dneska už všude. A tady máte auto, jeden pruh, tady druhý pruh, tady je cyklostezka, a najednou ta cyklostezka udělá takhle, konec. To znamená, tam už ho můžu srazit, jako nebo co? Hele, já jako... No, protože to je takhle, jenom to jde jako po to auto, tak... Já jsem si toho tady v Praze taky všiml, že najednou to není skončí. Úplně logický, no.
ale já nebudu prostě přes hranice jako nějak čtít síru, že jo? Protože a to nemusíte, já jsem se chtěl zeptat. Přátelské vztahy, jako Říčany jsou nezávislí na Praze, Praha, ať si dělá svoje čáry. My máme cyklostezku mimo silnici. Počkejte, ale vy jako ohromný odborník na cyklostezky starostavně můžete říct, ona je furt vedle těch aut, ale jenom je to bank, je konec, je po ní a je v tom pruhu na auta. To znamená, já jedu, cyklista nemá kam jet, protože mu stezka skončila, vyjíždí tam a říká, máš smůlu. Ještě se podívám, jestli mi nepoškrábal spodek auta. No a teďka ještě, když si představíte, že o těch čarách někdo jednal třeba 2-3 roky. Já by? Že jsme ho jako platili. Skončilo takhle. No a pak to skončí takhle, takový kompromis. Jeden byl proti. No a víte, proč skončí ta čára? Proč skončí silnice, ona tam je najednou uší. No tak obětujou toho cyklistu, no. Ta Praha. Proto ta Praha nevyhrává. Ale Praha není na cyklistiku tak dobrá, to je samej kopec, že jo? To Říčany taky, ale my jsme ji vedli takhle spodél potoka a tam je to rovný. Jo. No. No tam tak je niva toho potoka. A vy tak jezdíte na kole? Hele, jo, občas jo, do školy někdy. Jo. A někdy na té cyklostezce, ale málo. Kdy prostě jsme jako zjistili, a je to takový mezinárodní fenomén, že v tom sex businessu je hodně násilí, takže tady je takový instruktážní film, jak se tomu násilí nějak vyhnout. Jo. Mm. Jak dlouho to trvá? 34 minuty. Aha. Není to dvouhodinovka. Ne, no tak a druhá věc je, kolik jako spravujete tak lidí nebo mužů a žen dohromady? No tak v rámci té péče. V rámci té péče tak my uděláme no tak takových 3000 oslovíme, některým nabídneme zdravotní služby, některým sociální služby, většinou obojí se snažíme. Takže prostě takových, já nevím, 2500 testů na HIV, 2500 testů na syfilis, potom hepatitidu C a pak chlamydie, a to už je míň, protože to je komplikovanější. A teď jsem četl, že tady HIV stoupá nějak, nebo co? No tak se to zveličuje zase, že jo? No, tak jako samozřejmě nám tady stoupá počet i rezidentů a podobně, ale ty naši občané, tam byl prozatím, myslím, je tam přírůstek za loňský rok 110, takže to zas není takový dramatický. Samozřejmě ta válka tady do toho taky trošku zavanula a udělala v tom, jako bych řekla, nějaký no, ale při sexuálních službách tohle, ale no, ale ne, tak jestli oni to někdy používají jako argument, že se věnují nějaký péči, lékařský prohlídky. No tak jako je to samozřejmě vyžadovaný od těch majitelů, na těch to víceméně nejvíce záleží, jestli ty ženy. My se samozřejmě snažíme o takovou tu, to tak filozoficky říká, interiorizace, jako zvnitřnění těch svých pravidel a podobně, ale pokud to ten majitel jako pravidelně nevyžaduje, tak ta žena to jako tak, jo, dobrý, vlastně, když jsem tam byla, no už je to půl roku, ale ono to ještě 2 měsíce vydrží a tak. A to máte pravdu, na to já zapomněl, tam je důležitý majitel, že jo? No, nebo majitelka. Nebo majitelka toho bordelu, že jo? No, takže jako více méně to dost často na nich stojí a jako celá ta péče. No takhle, oni jsou zaměstnavatelé vlastně. Oni jsou zaměstnavatelé a potom taky, když někdo začne jako uvádět, kde se nakazil, tak nejjednodušší to říct, že byl v tom nočním klubu. Že? No a teď ten řekl, ale podívejte se, my jsme měli a znovu a tady máte všechny byli vyšetřeny, tak to asi nebylo u nás a tak se zkuste zamyslet, kde jste vlastně byl. A prosím vás, kolik je, teď vy byste mohli, oni mají dneska ty sexuální služby jaký na videu a takový. No. Tak to je taky, vy děláte s nima divadlo přece. My děláme s nima divadlo, to je pravda, ale jako to není sexuální divadlo, to je takový divadlo. Normální divadlo.
Jo. Ale je to tam, ale tak třeba máme nějakou hru, která je z toho prostředí, ale nejde tak do hloubky. Jo, jo. To vás rozdovádělo. No. Dvoj smysl jako vítěz. No, ale celkově za ty roky vy jste schopná to posoudit. Tak úroveň se asi zlepšila, ne? Celkově. No. No. Těžko říct. Jo. No jako... ne, tak dřív tady byly cizinky, ne? No, ale to neznamená, že to bylo špatný. Jo, to je pravda. A pak jako... Zase ty kluby zestárly, některý jsou ošuntělí, neinvestuje se do nich. Některý naopak jdou nahoru. Který je takový špičkový klub teda? Já si myslím, že se nechci dostat do rozporu s pražským magistrátem, no jo, tak myslím. Nebudu jmenovat. Jo. Jo, takže... Magistrát má nějaký svůj klub, jo? No, rád tam chodí kontrolovat. To mi stačí, až potkám první sexuální pracovníci, tak si tam... Tak se nedá ani jezdit na kole, ani chodit do bordelu. Ne, já se jí zeptám. Prosím vás, kde je tady ten magistrátní klub sexuální pracovníci? No tak teď to spadá pod služby města, ne? No, spadá, ale jsou tam trošku jako na štíru, takže jako tam bych to nechtěla prostě draždit. No taky nás platí, že jo, takže musíme opatrně. A ještě by mě zajímalo, je rozdíl třeba mezi Prahou, Brnem, Ostravou? No tak jako je. Tady je víc svobodných, bezdětných, jo. Aha. Jo, tady v té Praze je to spíš taková, jako bych řekla, prostě nějaký jako... migrační odrazový můstek třeba někam do ciziny a podobně. Jo, je to ten trend je tady víc. No a kdežto v Brně už je to tak jako je míň. Spíš tam Beskydy víc, jenom a takhle jako potom Morava. No v Brně tak to spíš Mikulov. Tak, jo, jako, dolů na jich. No, no, tam je teplejš. Tam, jo, ale vlastně Ostrava udělá. Jsou takový rozpálenější, takže jo. Tam se, a hlavně je tam blízko to Rakousko a oni si tam rádi odskočí, že jo. No a v té Ostravě tam je to takový, bych řekla, hodně jako rodiny, že tam je hodně matek. Tom, ale fakt jako hodně, ale asi je to tam krutější, protože jsme dělali výzkum teda násilí a tam je vlastně každá třetí zažila škrcení nebo dušení. Opravdu? Jo. To je strašný. Ale fakt jako, takže tam ty chachaři, nebo jak se jim tak říká, tak jsou teda jako tvrdí hoši, no. A to je pořád? Právě teď chystáme výzkum, že ho po asi skoro 10 letech zopakujeme, aby jsme věděli, kam se to nějak jako šouplo, ale během toho covidu se to násilí se jakoby ještě obohatilo o to domácí násilí, jo? Jo. A prostě myslím si, že to bude takový hodně složitý, ale teď jsme v té fázi těch příprav a podobně, takže to nevím, budu to vědět, já nevím, třeba v prosinci tady tohoto roku. A vy jste, vás financuje město a dary scháníte, ne, sponzorský? No, podívejte se, abychom se uživili, máme 35 pracovnic a pracovníků, tak máme takových 17-18 projektů na musí běžet. Takže hlavní je teda MPSV. MZ někdy dá, někdy nedá. Ty zkratky, to je hrozný bordel. Ne, tak ministerstvo práce s asociálních věcí. To jako ty terénní služby a tak, to jako ty nás, jako doufejme teda, že nás teda zafinancují. Potom s tím ministerstvem zdravotnictví je to takový jako složitější, protože tam nějak vyplníte nějakou kolonku a nerozvede to a už teda jako... To vypadne. Už já jako to jsem si tady velmi notovala s váma, že to no. Jako 13 halířů to... Kolik prostě... jste dávali vy v Říčanech? Na co? No na prostituci.
My jsme na celou republiku. 220 korun na lístek na autobus. Já nevím, tam, jako u nás to fakt jako není zase tak zásadní problém a měli jsme tam samozřejmě nějaký příspěvky na sociální služby, no. Jako terénní, ale tam šlo hodně jako o mládež spíš a jako no, prostituci tak... jsme neřešili. To, jako no, já nevím, jestli jste dělali dobře nebo ne, já se můžu pak podívat, jak to u vás fakt vypadá. Ještě, že už nejste starosta. Aj. No, možná se to tam vypadá, dobře. No, tak. No, ale... To nevím, no tak to, že jo, ale... jako, takže... A teď je tam ještě nějaká inkubační doba, že jo? Tam může trvat... Podívejte se, my to všechno testujeme víceméně z protilátek. A než se ty protilátky třeba vyvinou, aby jsme to my mohli otestovat, tak to může trvat 3 měsíce, že jo? A ta 3 měsíce, ta žena vychází negativní a přitom je pozitivní. No ale oni mají od vás nějaký průkaz nebo něco? No tak pokud chtějí, tak dostanou od nás, že toho a toho dne byly vyšetřeny, a že teda ten je negativní, ale vědí, že teda mezi, že tam existuje takzvané imunologické okénko a že teda my jsme zjistili to, co dělala před 3 měsíci, ale co v průběhu těch 3 měsíců se dělo, to no, nevíme. No tak dá se to s ní probrat nenápadně, říct, rozkoš bez rizika znáš? A, no tak... Že tam chodí k vám? No tak samozřejmě, že no, ne, k nám jestli, chodí. Jestli to nezapírají třeba? Nebo... No ne, no tak to naopak je to třeba žádaný, protože někdy se může stát, že vás... Zase se lek. Já myslel, že ho ranila mrtvice, to obskejšuji. No tak, když povídáme takový hrůzy. Prosím vás, to je pro všechny studenty v tom ročníku? No, protože těch lístků je jenom 13, já jsem myslel, že na každý se napíšete 2x. No, to já nevím, jak já to rozdělím. Počkejte, ale, jako to... No ne, ono jich je víc, dobrý. Ty říkal 620 přece. No, 620, ale těch nebylo 620, těch lístků. Nebudem to počítat. Jak bylo 620? Jste měl říct, že přijdete 2 dny předtím. Nebo někdo bude chybět, to je... Někdo bude chybět, teď budou chřipky, tak to nebudou tam všichni. A nebo to dostanou jenom jedničkáři. No, jasně. Ale... Kdo zvládne přenos tepla. Jak jo. Ano, to teďka probíráme ve fyzice. No. Hele, taková kontrolní, jo. No. Může se teplo přenášet rychlostí světla? To nevím, já jsem to zatím neměřil. Ale myslím si, že ne. Fakt? A proč? Nevím. Přijde mi to na palici. A co třeba jako infračervený záření? Hele, nehrajte si tady na machra. Jste se našprtali infračervený a jdete sem s tím, jak se zázrakem, hele. Já mám infrazářič, to mi stačí. Ale já už to... No a to je právě to záření a to letí rychlostí světla, že jo? Jo. Hmm. No a to bude ta otázka, ne. Za kterou budou dostávat ty podpisy. U mě asi ne, protože se to sotva ke mně došourá, ale a to, co děláte vy, že vás jede 200? No tak tam my jsme to pojali jako spíš jako manévry. Jo, že... Jako přehlídku. Přehlídku. No, takže jako jsme vyjeli přehlídku, dělali jsme nějaký jako karusely, takový jako obrazce s těma koňma a na závěrečný útok po louce. A to byl, musím říct, to bylo v těch 200 koních, to bylo naprosto monumentální. No to věřím, jako, to je důsob, se chvěla země, jako lidi, kteří se na to dívali, tak byli úplně jako... Fascinovaný. No. Ne, to o tom nepochybuju, to má ohromný atmosféra. Má atmosféra neskutečná. Atmosféra, no. Ale na druhou stranu, tak je to trošku tohle všechno, když to vyjmenuješ, tak já jsem už unavený, jenom když to poslouchám. Já to chápu. No, protože pak některý zvíře onemocní, nejen pes a kůl, problém, že, problém. A koně jsou ohromný cimprlíni. Mm-hmm. Takže volá doktora, nebo s ním někam jet a takový, tak to v rámci té profese, kdyby si jako tam pracoval někde kilometr vedle, tak bych to chápal, ale tohle to, jako, že to vydržíš tolik let. Sám nevíš, vy? Nevím, no tak naštěstí se o ty koně starám, takže teda zdraví mám, naštěstí.
Mám jich 6 momentálně, takže si můžu i vybrat, s kterým pojedu. Většinou si vybírám takový ty, kterým to střílení třeba nevadí a tak, nebo který jsou odolnější. Odolnější. Protože například Bufinka tady, ta se sebrala, jak jste tady začali bubnovat hezky, tak prostě zdrhla. No. Naposled mi zdrhla ve Slavkově, když byla bitva u Slavkova. Slavkova. Tak... Ale no, naštěstí, tak ta už do Slavkova nepojede. Naštěstí na zámku, ale zase jenom kvůli bubnům. No. Jo. Protože do bitví nevemu.